dnešní pohádkový les a vraťte se do svých dětských let a buďte šťastní. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš. Málo zdá se mi. Doufáme, že si to děti užijí a ten pár otázek na děti, jestli vůbec ví, jak se mají v lese chovat a co tady roste a žije. Tak děti, co tady žije v lese? Dobře. A já je. Kouzelný jablíčko ti dám na cestu. Děkuji, pohádkový les. Počasí nám přeje. To bychom si mohli psát víc, že jo děti? A co, lobíte nebo posloucháte rodiče? Tady zlobí jeden. Lobí jeden, tady druhý. Tady taky. Tak. Děti, které zlobí, tak půjdou ke mně a dostanou od Krakonoša kouzelný Krakonošův bonbon. A když ho snědí, tak budete hod. Tak běž maty. A když ho snědí, tak budeš hodný, nebude zlobit rodiče, no. A ve škole se budeš dobře učit. Tak pojďte honem každý pro ten bonbon. Pojďte si honem vzít Krakonošův bonbon kouzelný. Neučí se doma. Tak děti. Tak vem si honem. Tak si vezmi. A už budeš hodný, Maty. Tak pojďte děti honem. Ten loupežník z té školky, co jsem ho měla ve školce, zlobí, víš? Není nějaká výpera. Děkuju. Kupci, počkáš. Vám to dám rád. To mám vytáhle. Jasně, a vy něco musíte. Říkejte, co máme dělat, já to držím. Jo, složit nějakou hrázku. Jo, to. Dobré. To já přestávám pryč, tak a tady to dělám, kartičku na obrázky, jo, tak, no, výborně. Ještě ty dvě maty. Je to už? Tady máš mat, brat. Určitě. Jste šikovní, celá rodina. Zpívá celá rodina. A je to? Těsťa vedla. Ještě raz. Peklo, Maty. Je to peklo. Babička, ať tam neskončíme. Maty, ne, ne. Dajme si. Tak pojď, nasadíme si semínko a pak ti vyroste doma. No pojďte děti. Ahoj. Máme tady šéfa, jo, točím. Zahradkářů, to půjde samo. Jo. On to ještě požehná. Tak, naberte si hlínu. Tady si naberte hlínu, každý. Počkej, Lizatko, ti podržím, nebo dej mamince, nebo tatičkovi, ať podrží. Tak, dobře. Naberte si tady hlínu, pojď, neboj. Tak, tady po komůrka ti podám semínko, vem si jedno, a ty jedno, zahrabej, zahrabej. Ti neuteče, no. Zaplať ho tam. Zaplať ho. Tak. Ano, prstíkama. Super. Tak, počkej, a ještě Maty. Musíme zpívat semínku. No běž zpívat, běž, jak to znáš. Pojďte, desky to znáš. Tak, a budeme zpívat? Můžeme? Znáte tu písničku? Stávej semínko, holala, budeš stávat.
den, hasičky. Pojďte. Dobrý den. Dobrý. Maková panenka mi tady brečí. Ale šikovná. No, už se vám to nestane. Ale je šikovné. Opatrně, Maty, ať to nerozleješ. Vyber si, kterou, která je nejvíc suchá. Děkujeme moc krát. To je hned lepší. Tak co máme za úkol? Můžete si vybrat nějakou tabulek? Jo. Bylo povědět na otázky, co se stalo v různých pohádkách. Maty, pojď. Tak tady to už je šipkové růžence. Podívej se, to znáš tu pohádku? Teď proč šipková růženka usnula? Protože jí pěklo tam. Jak ošetříš u kamaráda zraněnou ruku, třeba když má střep v ruce? Jak bys mu to ošetřil? Dál bych mu tam sádlo. A to nezná. Kolik litrů? A dědo, to znáš ty? No, 7 asi, ne? 4 a 6. Ve starém domečku a byli velice chudí. Už neměli skoro co doma jíst. Vnuček plaká, vnučka plaká, pejsek neměl co papat, kotička neměla mlíčko. A tak se dědeček rozhodl, že zasadí řepu. Řepu poctivě okopával, zaléval, babička okopávala, dědeček zaléval. A řepa, čau, hoď to rychle, a řepa rostla, rostla a rostla. Jednou dědeček přijel za babičkou a babička spláskla ruky. Dědečku, my už nemáme doma vůbec nic. A dědeček říká, to nevadí. Já jsem zjistil, že nám ta řepa krásně vyrostla a tak ji teda společně vytáhneme. Dědeček to totiž zkoušel sám, ale kouš mu to nešlo, proto zavolal babičku. Demonstruju, že sami to nejde, jo? No jo, babička vzala dědečka a normálně ono to nešlo. Nejde to. Řepa to vytáhla. Teď chtěli zavolat vnoučka, ale zjistili, že vnouček, taneční mládež prostě je věčně někde pryč. Je na mobilu. Je na mobilu. Proto bylo dobré, kdyby někdo udělal na pomoc. Maty, pojď. Matoušku, pojď pomoct. Pojď pomoct. Běž pomoct, tahat. No, výborně, a už tady máme. No, pomož. Vnoučka a vnoučka, běžte pomoct. Tak. A všichni táhli, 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 ale řepu nevytáhli. I vzpomněl si, že máme doma pejska. Tak pejsku, pojď nám pomoct řepu vytáhnout. Tak, pejsek za sebe, pejsek pěkně se zapojil. Tak a táhli, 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 ale řepu nevytáhli. A vzpomněl si pejsek, že má doma kočičku. Kočičko, kočička přiběhla. Zapojila se za pejska a táhli, táhli, ale řepu nevytáhli. A kočička si vzpomněla, že doma ve Spíži, co tam je ve Spíži? Myš, přesně, a zavolá myšičku. Tak. A myšička, kočička, pejsek, vnučka, masa. Tam je rakosniček. Tam je rakosniček, tam je. Maty, běž za ním. Běž ho najít, běž mu si zahojit. Vezmi pasáka, běž. Dobrý. Tak.
tam můžete potom vyzkoušet kuku. Mladou, mladou nevidím, kdo tam je za váma. Mladý. Tam se můžete podívat na včely, matka trube z dělnice. A teď můžete ho koštovat mě. Dívej, to musí nosit ty včelaři na sobě, aby na ně ty včeličky nesli. Tam bude zima, ale to prolezeš určitě, Maty. Všichni to prolezli, co tu šli. No, pojďme. Pojďme. To si. Pěkně. Přijdeš zpátky? Chci to naskákat, tak si to zkusíme zpátky. Raz, dva, hop, hop. Tam je za anamatou. Kde je? Ne, to jsou ty postaličky. Je. Aha. No, kde lidi chodí na takové nápady krásné. Teda to je... Tady je to pěkné. Já říkám, kde lidi chodí na takové nápady. Teď je dobrý, dobrý. Já si tě musím tak luky natočit. Vždycky bouchají červeně, že? Lukáš, no, už se dočím trošku bouří. Tak, teď jsem toto. A jak to položíte u té vodičky, tak to zmáčku pořádně. Tady se vám z rodinky nový věde. Tady si z rodinky nový věde. A zmus, pusto. Tak, a teď to dej tady do sopky, pomůžu. A tam my napustíme. Je, vzím od nerýby, mídlo do pusy. Se trošku steká. To polož? Dívej, žlava. Láva, červená láva. No. Povím vám pohádku o čertech a kůzlátku. Kdo bude zlobit, ten bude byt. Bylo a nebylo, čertům se přitížilo. Utíkaj z pekla, hledají klid. Wow, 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 kůzlátko má strach. Že po rukách budem kázat víno, vodu dáme dětem, problémy, co přijdou, oplotíme plotem, není cesty zpátky, pryč s láskou cítem, hlavně ať naše zadky maskaj blaho. Stane se nedaleko za lesem, kůzlátko má útulný byt. Kdo jiný pomůže, kopita rohy kůže, jistě jim poskytne úkryt. Ale našla se babička, andělskýho srdíčka, zželelo se jí plačících.